Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Farming Simulator, farmáře, farmářky, hráče a hráčky u další epizody ze série Farming Simulator tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, no a rozhodl jsem se začít novou sérii, tu starou samozřejmě nekončím, ale sem tam si zahraju něco jiného a v tomto případě to bude tady tato, hele, moc pěkná farma The Old Stream Farm, kterou jsem si našel, trošku jsem si ji upravil podle sebe, takže není to ta klasická, kterou znáte z toho modu, který si samozřejmě můžete stáhnout, odkaz je v popisku pod videem, ale já jsem si tady tu farmu malinko upravil, takže hele, je to nová farma, nová série a kromě toho, že teda budu hrát klasicky Hey Baileron k robotovou farmu hovězí, tak budu hrát i tady toto sem tam. Hele, je to parádička, bude to takovej oddych. A pojďme se na to podívat, jak jsem tu farmu upravil. Takže to základní, co je, tak tady stál kravín. Takový velký kravín, který zasahoval semka, takhle tady byl postavený, ale to mě nevyhovovalo, protože já se vlastně vůbec kravám nechci věnovat. Jo, kravám se věnuju v Hey Baileron a tady by to byla akorát věc navíc. Takhle bych se s ním opakoval a navíc ten rozjezd té farmy samozřejmě bude strašně pomalej, takže to tady jako zbytečně by tady stály krávy, musel bych se akorát o to starat, ale já jsem si sem dal ovce, takže mám jednu ohradu s ovcema, druhou ohradu s ovcema, budu tady mít ty slepice a toto je potom na ty prasata. Takže to tady jako nějakým způsobem mám a tady ten vnitřek jsem trošku poupravil, postavil nově. Tady máme, koukám, nějaký starý hasičský auto. Přistavil jsem si tady i ten seník, protože budu potřebovat hodně toho sena trávy. Tady budu spíš uskladňovat trávu. Tady mám potom ještě jeden možný přístřešek nebo ohradu tak, spíš ohradu pro ovce, ale zatím tam žádný dávat nebudu. Takže tak, no a semka dozadu tady na toto místo plánuju udělat potom, chtěl bych sem dát sakryš, no hrozno, hroznový víno, to bych tady chtěl dělat, takže tady si potom takhle nastaháme hrozný a udělal bych tady to hroznový víno, ale to samozřejmě chvíli bude trvat, napřed musíme začít nějakým způsobem tady hospodařit, takže koupím nějaký ovce, uděláme trávu, no a dáme se do toho, takže to je moje nová krobotová farma, řekněme ovčí, ale zatím pro ně nemám nějaký název, takže případně kdybyste měli vy nějaký nápad, tak samozřejmě budu rád, když mě pošlete. Tak, takže to jenom tak pro začátek, takhle vypadá moje nová farma z nové série a pojďme se podívat hnedka na to, co teda budeme dělat. Hele, já potřebuju trávu pro ty svoje ovce, které si koupím. A tráva je teda tady 13-14, hele, tak to nejsou úplně špatný políčka, 13-14 je to blízko, i tady ta desítka, čoveče, i ta desítka by nebyla marná, pojďme se podívat, kolik stojí ta desítka, hele, dobrých 55 tisíc, tak to samozřejmě kupuju, počkej, kterým je to směrem ta desítka, je to tady tímto, no, tady takhle, pojďme se tam teda rychle podívat. Jo, tady to je, už to vidím. Takže já se tam rychle jenom zaběhnu mrknout, takhle mám jít, jo. No, dlouho jsem se rozmýšlel, co budu hrát za tu další mapu. Věděl jsem o tady tomto už nějakou dobu, The Old Stream Farm, pak samozřejmě jedna z variant byla i Elrengrad, jestli to říkám správně, což je ta třetí oficiální mapa v rámci hry. Ta se mě taky jako vlastně strašně líbí, takže tu bych tak si chtěl taky určitě zahrát, je to tady ke sklízni, jo, takže toto já vezmu. Takže tu jsem si taky říkal, že bych dal, ale to je vlastně velká mapa, já jsem chtěl něco malého, nějaký malý hospodaření, protože velký hospodaření toho mám plno, na tom teďka momentálně dělám a samozřejmě budem pokračovat ve farmě Krobotova farma hovězí. Tam bych chtěl dělat jakoby velký pole, velký sklízení, no a pak samozřejmě bych si chtěl teda vrznout i tady na tom malým. Tak, takže tam jsem si to prohlídl, jednoznačně beru tady tu desítku, tu samozřejmě kupujem,
takže koupit Yasan a možná bychom mohli vzít i třeba tu 13. Je to blízko, hele, je to blízko, jasný. Oni totiž ty ovce toho moc nebudou potřebovat. Kde máme ten ovčín? No, prasata, OK, to neřeším, je potřeba napřed obstarat ty ovce. Ještě žádný samozřejmě nemám, takže musím... Hele, tady byl taky ovčín, že jo? Já tady lítám jak hadr na holi, ještě nevím přesně, kde všechno, co mám. Ale jako nevypadá to vůbec špatně. Kudy má se chodí k těm ovcím? Tady, a jo, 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 to je tady, je to otevřený, kdo to nechal otevřený, čověče. Tak, počkej, to jsem se mohl podívat i tady, to jsem vlastně tam, Proč tady není, je tady ovčín, kurň, vepřín a co tady toto? Počkej, kde se to aktivuje ten, tady, aha. A tady jsou ty ovečky. Jo, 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 a to je zajímavé, že se mi to tam neukazuje, ale oni budou potřebovat... Tak, ovce se živí travou a senem, potřebují také vodu. Tady je jehně, aha, takže trávu a seno. OK, tak to jsem nevěděl. Já jsem si myslel, že jenom trávu, čověče, tak jestli je i seno, tak tráva je samozřejmě jednodušší na tu výrobu, takže bych dělal tu trávu. Mám to tam už pokoupený, tak potřebuji ještě jeden kombajn, kecám, samozřejmě, že traktor. Pojďme teda ještě přikoupit jeden traktor a co to bude? Hele, bude to Steyr, toho si chci koupit, tady ten Steyr. Hele, tady ten Steyr, kolik má? 135, bude se dát udělat ještě silnější? Ne, nebude, nebude. Nastavení kol Trelleborg, Michelin, no to je za stejnou cenu. Zadní širší, no můžu ti dát klidně zadní širší, no dvojitý určitě ne, teda. Jo, tak zadní ti dáme širší, jinak barvu měnit nepůjdeme, tady toto zatím neřeším, takže Steyra máme hotovýho, dáme si ho koupit za 89 tisíc, OK, a budeme potřebovat i sekačku na tu trávu. No, oh, mamma mia, tak, kultivátory, válcovačky, peče, olouky, sekačky, to mělo 135 koní, kilowatt, nebo koní, tato, já bych chtěl nějakou takovou jako přední, 3 metry, 3, tato potřebuje menší ten, ale myslím si, že tato nemá řádkovač, ne, ta jenom dělá, ta jenom sklízí a tady tato má tam i nějaký vrtulky, tak si říkám, jestli tato by ji neřádkovala, což by bylo jako super. Stojí o 13,5 tisíc, takže o 4,5. Víš, co je tady toto, her nice. Taková sekačka, nekecej. A tady tato vypadá, no tak tady pod to... To nejde vzít. A tam to určitě nemá, takže... Jdem tady do toho Pottingera. Je to na předek. Tak doufám, že to na ten můj kombajn půjde dát, člověk. Teda na ten můj traktor, jako. Jo. Ne. Tak, šups. Sekačka, jak jsem říkal, chci tady toho Pottingera koupit, Yasan, hop. Tak, takže jeden traktor, co mám momentálně, tak je tady ten 6911 Zetorák a druhý teda je momentálně tady ten Steyr 8150. Jo, teďka si říkám, jestli to sem půjde připojit, čověče. No možná ne. Jo, půjde, já už jsem se lekl. No, dobrý, takže to máme. Kámo, a s tebou teda potřebuju zajet na tu louku. Mám tam dvě ty louky, které jsem si pořídil. A sice 13 a 10. Takže když pojedu takhle doleva, tak přijedu na svoji farmu a tam na louce číslo 13, mělo by to být nahoře, hodíme sklizeň první louky, první trávy
Jakmile to budu mít, tak koupím nějaký ovečky a pustíme se do toho. No ten začátek bude takový pomalejší, ale nedá se nic dělat. Je tam cesta vzadu? Ne, já pojedu tady. Zkusím přes tu svoji farmu. I když... Jo, počkej, cestu tady mám, už si to uvědomuju. Já jsem to tady, jak jsem to tady přeskládával, tak samozřejmě to vypadá trošku jinak, než původně. Tak, tady takhle doprava. Čerta starýho, co to tam bylo? Tady nahoru a tady mám cestu tudy. Tak, pěkně. A my jedeme k tomu poli číslo 13. Tak, to by mělo být tady toto. Já jsem se ani nedíval, jestli na něm ta tráva je, ale měla by být. Jo, úplně, úplně bezvadný. Tak. Takže si tady uděláme kursplejka. Jo. No, skvělý. Tak, pojďme hnedka ti pojďme vymyslet úkol, kamaráde. Takže vytvořit úkol. Práce na poli. Bude to tady na tomto poli takhle. Jasan. Šups. 2,9 asi by to mohlo mít, počet souvratí 1, bude stačit ty souvratě určitě, jo, vypočítat, jo, tak to bude slušný, jestli nechceš ty souvratě 2, čověče, vypočítat, to bude lepší a myslím si, že to máme všecko. Tak, já se jenom podívám, že mám opravdu ten rozměr 2,9 metru, je to přesně ono. Takže to máme, pojďme se podívat, jak to tady bude jezdit, ty jo. No, tak to než on objezdí, to bude trvat. Ale nedá se nic dělat. Tak, začni na prvním bodě a myslím si, že můžeš začít. No, on nám to tady bude pěkně sekat. Počkej, já jsem ještě jednu věc neskontroloval. Jo, ale dělá nám to, řádkuje nám to. Jo. On ten řádek je sice takovej, řekněme, širší. Otočíš se, no, tak s odřenýma ušima, kamaráde. Je takovej širší, ale je tam, to je důležitý. No, hele, bezvadný. Takže tu máme jednoho kapitána, který nám to tady bude sekat. No a já potom samozřejmě budu muset za tebou vyrazit s nějakým vozíkem, sbírat to a pomaličku svážet teda na farmu. Co tady děláš? Vyhneš se tomu? Vyhneš se tomu sloupu? Jo, určitě. Tak, takže ty jeď. A já teda budu potřebovat ještě ten vlastně ten sběrák. Tak, kde pak to máme? Tady nakládač, tento je na 60 horsepower. No hele, asi mě to bude úplně stačit, ta tu moji 16, 23, 26, 6 tun, ale ten potřebuje 130 koní. Tak takovej traktor já nemám, já si myslím, že budu rád, když dám tady těch 60. Kolik má ten můj traktůrek? 65 má, tak to je akorát tak na to, abych to dal. Toto, s tímto to bohužel nenaložím, ale tady s tímto úplně na pohodu. Takže to beru. Jasný. A pojďme do tady tohoto. Napřed někde musím odložit tady toto. Tu vlačku, kterou tady mám. Pojď, holka. Tak, tady to. Můžu to i hodit tady zatím. Protože s tímto já si vůbec netroufám nikde jako za to zabrzdit, jo, jako všecko, ale toto ne teda. Hodím to tady vedle toho hasičského auta. Tak a jedeme zpátky do obchodu a musíme tam vyzvednout ten sběrací vůz a hnedka pojedeme na to pole číslo 13, kde budeme sbírat tu trávu a rovnou to vozit k těm ovcím. A jakmile tam budu mít něco navozeného, tak bych mohl koupit i ty ovce. Jo, já se tady dívám, no, ještě se trošku ještě se moc neorientuju, tak. Pojďme na to, tady už máme připravený ten sběrák, je takový maličkej, takže to vezmu třeba na 3x, na 4x, ale ono není kam spěchat, jo. Toto má být pohodová farma,
Na pohodu, žádný stres. A až se to potom rozjede, tak to samozřejmě začneme trošku švihat. Tak. Couvej, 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 co to tam mám za leták, ty jo. Tak. Tak. Šups, máme to tam přidělaný. Je to jsou blikačky tady toto, to jsem nevěděl. No a můžeme jet, ty jo, sedím tam jak vosa na bonbonu. Tak. Takže pozor. Koukám po vejrech. Jo, ježišmarja, tady ještě někomu odřu auto. To by bylo nepříjemný. Tak, pojďme na to. Pojďme na to. Jo, hele, vypadá to pěkně. Tak, jedu teda na to pole číslo 13, jak jsem říkal. Potřebuju to tam sklidit, pozbírat tu trávu, všecko navozit k ovcím a potom, jak to tam budu, tak hnedka koupím první várku ovcí. To je asi tak jakoby pro začátek všecko. Myslím si, že už tady nic jiného, co bych mohl sklízet, jakoby není. Já bych... Můžu se podívat, ale tak ještě je zatím čas. Mohl bych se podívat, jestli není nějaký pole s nějakým obilím. Musel by to být teďka už jedině čirok. Že bych mohl... To by se mi hodilo na slepice, ty bych tady taky mohl mít. Protože ta forma má jak slepice, tak samozřejmě ovce a teda i ty prasata. Ale na ty prasata tam budu potřebovat, no, tak jednak to obilí taky, pak budu potřebovat ty sojový boby a ještě nějaký srandy. Tak, pojď, kámo. Ty jo, ty máš tu střechu. Jdem na to, jdem na to, jdem na to, tady to bude. Aha, tam sekačka už se mě tam zasekla. Pojďme se na to podívat, kde se zasekla. Aha, takže koukám, že to bude chtít trošku víc těch. To bude trošku chtít víc těch souvratí. Tak. Takže jinak. Takže to bude chtít aspoň tři ty souvratě. Takže ještě jednou ten úkol udělám a sice ne, vytvořit úkol polní práce. Tak, znova to celý překreslím. Takže ještě jednou vymazat aktuální trasu a teďka vymyslím teda tu novou vytvořit. Polní práce, odsuď sem. Toto. Ještě si to dám odsuď. Ne, sakryš. Takhle. Takhle. A jeden stroj, ale dám čtyři ty souvratě teda. Jo, vypočítat. Tak. To je pole číslo 13, takže si pojďme. Pojď. Pojď. Teďka šups. A změnit režim. Ne, to bylo tady. Vytvořit novou složku. Takže 13. Šups. A změnit. Změnit režim. Uložit trasu. Tak, je to 13, sekačka, 2,9 metrů, jeden stroj. Tak, OK. Teďka se pojďme podívat, jak to tady máš. Tak, takže já doufám, že by čtyři mohly stačit. A tady vidím, že... Otočím se, dám ho na nejbližším bodě. A teďka jak pojedeš? Já potřebuji, abys zajel doprava. No, hele, tak nechám tě takhle v oběd. Jednou to objedeš ještě a... Tak, já si myslím, že můžu klidně zapnout ten sběrák, protože s tímto já pojedu dlouho. Tak a už to nabírá. No, hele,
To mám na pohodu, čověče, takovej odpočinkový večer a jedem. No. Takže to tady, než to tady napobírám, tyjo, tak to bude trvat. To mě ještě jako dojede ta sekačka. A si budu muset dávat bacha. Vybereš to, no, ale s odřenýma ušima, tyjo. Nebo teda spíš s odřenýma blatníkama. Jo, tady už se asi jako vyhneme té sekačce. To je v pohodě. Už mám 16%, jo, tak to odsejpá. No, takže jak říkám, já jsem měl docela... Jsem přemýšlel, kterou tu mapu mám začít hrát. Procházel jsem si je plno těch zajímavých map. Byla tam ta osada, byly tam ty lekníny ve hře. No ale nakonec mě už jako kdysi tady tato... Já jdu jak ožralej, tyjo. Mě už jako kdysi tady tato docela jako oslovila. Takže jsem ji měl tak jako řekněme v šuplíku. Takže jsem si říkal, že bych tuto hrál, no a potom, jak jsem říkal, ten Elnergrad, nebo jak se jmenuje, což je ta rakouská. Chtěl jsem hrát vlastně trošku něco jiného, než hraju doteďka. Já to beru tak, že ten Hey Baileron je momentálně pro mě jakoby taková velkofarmářská mapa, takže bych tam chtěl dělat velký sklizně, velký pole, velký věci, když to takhle řeknu. Jo, chtěl bych tam prostě pěstovat, nebo chovat ty krávy ve velkým, ty slepice a tady tyto věci. No a naopak k tomu jsem chtěl teda něco menšího, což by mělo být tady toto. Old Stream Farm alias Krobotova záležitost. No a v tomto případě bych to nechtěl dělat zas až tak ve velkým. Chtěl bych, aby to bylo menší, by to mělo nějaký dopředu, aby to mělo nějaký menší rozměry, což byla jedna podmínka. No a potom samozřejmě chtěl bych se věnovat tady jiným věcem, než se věnuju právě Hey Baileron. Proto já jsem zrušil ty krávy, protože ty samozřejmě ve velkým dělám na tom Hey Baileron, takže bych to tady nechtěl jako zbytečně opakovat. Ale naopak budu dělat ty ovce, budu dělat ty prasata, no a uvidíme, hele, kam se tady posuneme, jo. Ono jsou to, jedna věc jsou ty plány, které já mám, a druhá věc je, ono se to samozřejmě nějak vyvine. Takže tomu necháme trošku volný průběh, no a budu ty jednotlivé série tak občas jakoby střídat, ale furt bych řekl, že Hey Baileron, Krobotova farma hovězí je pro mě jakoby ta hlavní série, kterou bych chtěl jet, a občas to proložím tady s tou farmou Old Stream Farm, což bude Krobotova oldschoolová farma. Ještě nevím ten název, jak říkám, kdybyste někdo potom měli nějaký zajímavý nápad, tak určitě hoďte to do placu, můžem to prodiskutovat, já to můžu obhlídnout a nějak to nazvu. Ale říkám, to je daleko navíc, on ten název není zase ještě tak důležitý, důležitá je ta práce na tom poli. A tady té práce bude teda samozřejmě hodně. Uvidím, trošku se mrknu po těch starších strojích, jo, zkusím to projít ty mory, já už jsem ty mory procházel, díval jsem se, co tam je za nějaký starší záležitosti zase. Já nejsem žádný odborník přes tu techniku, ať jsou to traktory, ať jsou to kombajny nebo cokoliv jiného, to musím říct, že před váma klobouk dolů, vy, kteří to znáte, třeba Czech Bambiho, koukal jsem na jedno jeho video, jak tam ty traktory sázel, ty čísla, ty breďo od boku, tak to zase jako nejsou ten typ. Ale uvidíme, něco myslím si, že tady vymyslím, a že to taky může být zajímavá série. Hlavně, jak jsem říkal, určitě teda kromě toho, že bych dělal ty ovce a prasata a slepice, tak bych chtěl postavit ten vinohrad, nebo jak to nazvat. Jo, to znamená, chtěl bych tady dělat ty hrozny a uvidíme, jak mě to půjde nebo nepůjde. Ono se to teďka nedá dávat, jinak bych už to tam postavil, nedá se to, takže budu muset počkat, až bude ten správný datum na to. Ten správný měsíc, teďka nevím, který měsíc to má být, ale každopádně určitě bych chtěl i tady toto udělat tak nějak, abych to nějakým způsobem ozvláštnil tady tu sérii. Takže určitě, pokud vy budete mít nějaký tip, návrh, ať je to na nějaký zajímavý mod, nebo nějaký zpestření tady té série, tady té mapy, tady té farmy, a hlavně pokud budete mít nápad na nějaký dobrý název, tak určitě mě dejte vědět, určitě bych to využil, jo.
Zatím fakt já žádný nápad nemám, uvidím, budu to muset nějak pojmenovat, třeba bych tomu udělal i nějaký logo, když by se naskytla ta příležitost, aby ta farma, dejme tomu, tak nějak vypadala, aby to mělo nějaký řís. Ale hele, za mě jako nevypadá vůbec špatně, jo. Trošku jsem si s ním tam pohrál, trošku jsem to, řekněme, upravil a vypadá to fakt dobře. Já jsem spokojený, hele. Ty krávy, to bylo veliký tady, fakt to bylo veliký a za mě jako zbytečný. Nepotřebuju tady mít jakoby tolik krav, abych je tady nějakým způsobem dával, takže uvidíme. Tak já mám teda tady tu 13 už minimálně posekanou, takže si jenom s tím zetorákem posklízím a teď je otázka, nebo pozbírám, co si koupím za další pole, no tak jako jo, nabízela by se ta 14, kolik stojí, jenom tak mimochodem, 65 tisíc, tak to není zase tak špatný. A nebo můžu vzít něco většího, jo, 43, 44, 42, 43, 42, tady ta 37 se nabízí, to je taky pěkná louka, ta je úplně, tady ta 37 je slušná teda, jak bych tam jezdil. Tady má takhle šups, no. Nebo tady ta 20, hele, pojďme tu 20, kolik bude stát ta 20? 50 tisíc a je to 70 tisíc za hektar, tady je 67. Jo, vezmu tady toto, to je dobrý, to si beru. OK, takže to máme další louku a já jsem se chtěl ještě vlastně podívat, jestli tady nejsou nějaký obily, ale myslím si, že to už se sam... No, hele, ještě se dá pšenice sklízet, tak to jo potom. Tak je tady někde... Ne, pšenice tady nikde není. Ječmen taky ne. A třeba ještě teda by tady mohl být... Čirok tady je na 47 a na 32. Tak to jako samozřejmě chci, protože to bude pro ty moje slepice. No, pro prasata... Jo, takže 47 tu určitě chci, ale ten čirok se bude dělat až... Jo, hele, ten čirok se dá vlastně už teďka sklízet taky. Nekecej, takže to by bylo na té 47. Kolik stojí ta 47? 93. Řepka, jo, tady ta dvojka, to bych taky potřeboval. Ta řepka, ta bude podle mě potřeba pro ty prasata. Oves, ten oves na nic nevyužiju. Kukuřice, jo, ta kukuřice bude potřeba taky na ty prasata, jo. Na to budu potřebovat nějaký speciální... tu speciální sekačku, sojový bobky, jasný, a ten čirok, no a co je na té dvojce teda? Hele, tak já si sklidím tu řepku, já si vezmu tu dvojku, tu řepku já nebudu moc házet těm slepicím, to je škoda, kde všude teda ten čirok, na 32 a na 47. 32 je docela blízko ode mě, 47 je daleko, ale to asi nevadí, že je daleko. Já si tam klidně budu jezdit. No hele, tak tu 47 samozřejmě teda ještě beru, protože tu potřebuju. Je to sice z ruky, ale kolik to stojí? 93 tisíc. Tak to ještě beru a koupit, jasný. Jo, je to takový pole trošku z ruky, ale nedá se nic dělat. Tak, takže přejedeme tady s tím Steyrem. Přejedeme, nevím, jaký to číslo to bylo, toho pole. Ale to nevadí, já si myslím, že to raz, dva zjistíme. Pěkně jsi to tady udělal, kámo. Pěkně jsi to odvedl, tu práci. Pojď, projedeme naší farmou. Která vypadá, jako musím říct, čím víc po ní jezdím, tak tím víc se mě líbí. Potřeba, abych si to pochválil, když to nikdo jiný neudělá. Tak a my jedeme... Myslím si, že... Jo, tady je zavřená brána, tak to je dobrý vědět, takže zase tu dma. A ještě tak neznám tu svoji... Tady by to mělo být doleva, před těma ovcema, jo. No, tak.
28 to byla. Hele, počkej, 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 tak co jsme to tam koupili? 20. Ale to já vidím, proč já tady vidím 28, tak to je kompletně úplně vpravo. Ale to neskrábneš nikde. Jo, tady 20, já jsem se vůbec neorientoval v té minimapě. Že lepší je, když je ta minimapa takhle, no. Tak, takže tady budu muset někde najít vjezd na to pole. No, nádherná tráva, takže toto taky samozřejmě dáme. Zase to dáme přes crossplay, on mě to tady bude zhrabovat, nebo sekat teda, ano, a já to pak jenom pozbírám. A těch souvratí tady dám aspoň 5, 6, možná i 6. Možná i 6. Tak. Tak, najeď tam. Vejdeš se tam vůbec, ty jo? Tak. Tady se ti cosplay budou dost blbě jako dělat, jo? Protože tady to nemá kde jak najíždět. Tak, pojďme ale vymyslet ten úkol samozřejmě. Tak, vytvořit úkol, šups. My jsme tady na 20, takže odsuď sem. Pole máme jasný. 2,9 a hledám 6 souvratí. No, hele, tak to je ono. 6 souvratí, ať on se mě tady nikde nezamotá. Je to 2,9. Takže vytvořit složku, což bude... Myslím si, že pole má číslo 28. Nemá. Nemá 100% číslo 20 má. Takže změnit toto, přejmenovat záznam, tak a toto bude 20, tak, OK, a změnit režim, uložit aktuální trasu, šups, 20, a je to sekačka 2,9 metrů, jeden stroj, tak, máme to. Jo, mám to napsané úplně stejně, což je dobrý. Pojďme se podívat, co teda, jak to tady máš nastavený. Ten začátek je někde před tebou, takže bys to měl dát na prvním bodě a jedem. Tak, zapni to, kámo. Tak a už jede. Jo, to půjde, to půjde, to se podá, to se 100% podá. Pěkně posklízíme tady tu louku, tady tu trávu, mám teda dvě louky vlastně na trávu momentálně, což bude, myslím si, že to byla 13 a bude to tady ta 20. Trávy budu potřebovat hodně na ty svoje ovce. A máme tam i to pole s tím čirokem, na to nesmíme zapomenout, ale to si pozbíráme nebo to si posklízíme v té příští epizodě z této mé zatím řekněme farmy Old Street Farm. Tak tam mám vybraný takový pěkný modovaný kombajn, ten bych chtěl použít tady na tu sklizeň, takže si ho v příští epizodě koupíme, použijeme ho, vyzkoušíme ho, no já jsem zvědavý, jak to s ním půjde nebo nepůjde, protože je to taky taková oldschoolová záležitost. Uvidíme třeba pár těch strojů, tady bychom takových mohli dát, než našetříme nějaký pořádný peníze, než získáme nějaký pořádný peníze. Nevím, jestli třeba kolem tady toho pole bude možný ten plutek jako odstranit. To by mě zajímalo, jestli je tam možnost nebo ne, protože jinak to samozřejmě očividně tomu traktoru nesedí. To sbírání nebo to sekání, je to tady na něho malý, no. To je jako, mě bylo ale jasný hnedka. Nevím vlastně, proč to tady je, jestli si to takhle, kdyby to tady třeba jako spásali krávy nebo ovce, tak bych to jakoby chápal, ten plůtek, ale vzhledem k tomu, že to tady nikdo nespásá, tak je to vlastně až, řekl bych, jakoby zbytečný. Jo, mít tady ten
plot, protože minimálně pro tu hru to vlastně dělá tak nějak jakoby neplechu. No ale to jenom v případě, že používáš ten courseplay, že jo? Když ten courseplay nepoužíváš a jezdíš si to tady sám, tak to potom jako pochopitelně žádný nějaký zásadní problém vlastně vůbec není. Mám tady posledních pár štrávků, které musím sebrat té trávy. Udělal se nám večer 19.05, takže to pěkně uteklo, čověče, já už jsem si to přehodil na tu trojku rychlost. Uvidím, zkusím to hrát na té trojce, ale nejsem si úplně jistý, že to bude správná varianta, ale samozřejmě, kdo nehraje, nevyhraje. Je to takzvaný pokus omyl. Pozbírám tady tu druhou louku. Viděl bych to, že to budu mít hele, nějakých kolem 80 tisíc litrů toho té trávy, což by mohlo nějakou dobu na ty ovce stačit. Plná kapacita toho ovčína je 11,5 tisíce. Nevím, na jak dlouho to budou mít. To teda fakt jako nemám páru. No ale oni samozřejmě ty louky budou dávat furt podstatně rychleji tu trávu. Nebude to jenom jednou za rok. Tak jak je to s těma polama obecně, takže o tu trávu by neměl být jakoby, neměla být nouze, té by mělo být dost. A tady akorát je blbej ten plůtek kolem, no, jestli mě dokážete poradit, jak se ho zbavit, jak ho odstranit, nejde mě to, tak by to bylo fajn, to by se mě fakt jako hodně hodilo ten plůtek odstranit. Protože jinak naplno vlastně nevyužiju třeba courseplay v kombinaci s autodrivem pro tady toto pole, ale nedá se nic dělat. Tak, takže to máme všecko udělané, zajedeme na farmu, vyložíme to, no a pro dnešní epizodu to bude všecko. Jak jsem říkal, v té příští epizodě si dáme sklizeň, koupíme nový kombajn, nebo nový, takhle jako... Mám tam nějaký vefrcu připravený, takže ten bychom koupili. Sklidíme ten čirok, no a uvidíme, co se posuneme nebo neposuneme dál. Já si teď nejsem jistý, jestli se ten čirok dá sklízet i v příštím měsíci. To je jako taková celkem dobrá poznámka, čověče. Čirok, jo, ten se bude dát sklízet i v tom příštím měsíci, takže by to neměl být problém a mohli bychom si ho... v té další epizodě sklidit, protože už to nechci dělat takhle za tmy. Když by to možná vypadalo, nevím, jak ten novej kombajn, nebo staronovej, ano, jak bude vypadat, jak bude svítit, to fakt jako nemám páru. Každopádně ovečkám se tady určitě líbí, vypadá to fajnově, já to tady odevzdám, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn, no a budu se těšit u další epizody z této mojí farmy ovčí tady na kanále Krobot. Mějte se fajn a zatím čau.